Tak krásný dobrý večer všem. Všichni vás tu vítám na dnešní debatě a jsem moc ráda, že jste přišli. Taky chci poděkovat mým hostům, že přijali mé pozvání a též se dostavili. A taková zajímavost, asi většina z vás to ví, že dnes by vlastně Václav Havel oslavil své 81. narozeniny, takže si myslím, že je více než příhodné se den jeho narození bavit o jeho filozofii nebo filozofii, kterou zastával. Tak já vám teda řeknu něco málo o našich hostech a pak se pustíme do debaty. Tak já vás tady krátce představím, kdybych řekla něco, co nesedí, tak mě určitě hnedka opravte. Ale hned vedle mě vlastně sedí Martin Palouš, je to český diplomat, pedagog, překladatel filozofických textů, filozof a signatář Charty 77, v letech 2011 až 2012 ředitel knihovny Václava Havla a bývalý československý politik po sametové revoluci, poslanec sněmovny lidu federálního shromáždění za občanské fórum, jehož byl zakládajícím členem. Je také bývalý velvyslanec při OSN v New Yorku. Děkuji, že jste pozval naše pozvání. Hned vedle něho je Daniel Kroupa, český politik, vysokoškolský učitel, autor odborných publikací, filozof a signatář Charty 77, po sametové revoluci československý poslanec sněmovny lidu federálního shromáždění za občanské fórum, v 90. letech poslanec za ODA, které v letech 1998 až 2001 předsedal, a na přelomu století senátor Senátu parlamentu České republiky. Také děkuji. A třetím panelistou je Jan Sokol, český filozof, překladatel filozofických textů, vysokoškolský pedagog a publicista. Byl poslancem federálního shromáždění v letech 1990 až 1992, ministrem školství v tošovského vládě roku 1998 a posledním protikandidátem Václava Klause ve volbách prezidenta České republiky v únoru 2003. Taky děkuji. Hnedka na začátek bych se vás zeptala ráda, jestli máte každý z vás nějakou vzpomínku na Václava Havla, nějakou třeba úsměvnou, nebo nějakou poučnou, nebo filozofickou, třeba která nějak ještě není mediálně známá, nebo nějakou, kterou máte rádi. Chvilka zamyšlení. No přátelé, mají těch vzpomínek mnohem víc, já jich mám mnohem méně, ale jednu řeknu. Jednou, když jsem byl v parlamentě, tak přišel Havel do parlamentu. Bylo to v době, kdy začínala taková ta krize občanského fóra. A já jsem říkal Havlovi, že by nebylo špatné, kdyby někdy toho Klause pozval a promluvil si s ním. A Havel udělal takový ty oči, jak on uměl, a řekl, teď on by mě stejně žádnou pravdu neřekl. A čím to skončilo, se dohodli na to, že to nemělo žádný smysl. No já příliš vzpomínat nechci, jenom poznamenám, že dneska by měl 1,80 a pravděpodobně by na nábřeží v bytě byla veliká slavnost, kde by byla hrozná tlačenice hostů, kde by se nedalo pořádně mluvit, bylo by tam veselo, Zdeněk Urbánek by zpíval a Václav by taky zpíval a strašně falešně. Takže si dovolím připomenout ty narozeniny a ty oslavy, na které tedy, o kterých by se dalo vyprávět. No, tak já musím zmínit to, kde Havel a filozofie skutečně nějakým způsobem intimně komunikovali. To bylo, když jsme jezdili na ten Hrádeč na naše sympozia v letech 83-88. A
to, co pro něho bylo typické, byl jakýsi smysl pro detail a určité dramatické pojímání i těchto situací. On byl také účastníkem těch našich nekonečných sympozí, ale byl hlavně hostitelem, který si dával pozor na to, aby všichni tam tedy skutečně okolo toho stolu seděli a navzájem spolu komunikovali. Důležitou součástí těchto dýchánků byl kešot. Já jsem o tom napsal jednou takový malý medailonek, tak teď ho připomenu. To vždycky, když kešot byl takový trošku trémista a s trémou bojoval tím, že se neustále posiloval rumem v kuchynice tedy, kde vařil. A Vašek tedy, kdykoliv, když byl po obědě a kešot byl napnutý, jak to dopadlo, tak takovým slavnostním hlasem zavolal: kešote, kešot přišel a tak se nám poklonil, my jsme mu zatleskali a on odešel. A to byla opravdu jak scéna z jeho z dramatu Václava Havla. Dobrá, tak já vám děkuji za krátké vzpomínky. Možná bych přešla už k takovým možná vážnějším věcem, ale i tak poměrně důležitým. O Václavu Havlovi se říká, že to byl člověk mnoha profesí. Byl spisovatel, filozof, humanista, politik, dramatik, disident, prezident, kritik režimu, esejista, režisér, básník, mírový aktivista a tak dále. Co myslíte, že z těchto povolání byl vlastně Václav nejvíce? Filozof. No, tak já bych neřekl, on sám, když ho respektovali to, k čemu se hlásil, tak on se za svou původní profesi považoval za to, že je dramatik, to v každém případě, ale možná filozof, který o sobě řekne, že je filozof, už jim tak trochu přestává být. No a taky politik, že? Ten Havel byl pozoruhodný politik. Takže si myslíte, že kdyby třeba po sametové revoluci se nestal prezidentem, tak by se asi věnoval dráze dramatika? Tak mu se tak představoval. Byl takový moment v občanském fóru, v koordinačním centru, kdy nás všechny svolal a říkal, že revoluce už dospěla do nezvratné fáze a že se rozhodli s Václavem Malým vlastně skončit a odejít a přenechat to jiným. A vzpomínám si, že teda toho Václava Malého, a že on chce jít teda psát hry a věnovat se konečně tomu svému, tak to Václava Malého všichni nechali jít, ale Václava Havla tedy ukřičili, tady zůstaneš, protože bez ní by se to tam pravděpodobně opravdu rozsypalo. Já teda, pokud bychom měli rovnou k té filozofii, myslím si, že vždycky dobré začít od počátku. Asi Ivan, který tady sedí, by o tom věděl více. Nicméně to, co mě tak do dneška vrtá hlavou, i když se od něm člověk dočte o Václavu Havlovi, že v 16 letech si vyhledal v speciálních fondech univerzitní knihovny přirozený svět jako politický, jako filozofický problém a přečet ho Patočkův, tedy text, habilitační spis a přečet ho jedním dechem. Já to zkoušel číst tedy o něco ve vyšším věku a rozhodně mi to dalo velkou práci, tak opravdu mě vrtá hlavou a to pak vám Ivan jistě řekne, co jeho bratra v 16 letech fascinovalo na tak složité knize. To bylo freudovské přeřeknutí, prosím. Já jsem chtěl ještě říct tomu, co mě říkal Dan, tahle figura toho, jako já jdu pryč, tak já jsem zažil třikrát s Václavem Havlem, až jsme se tolik nestýkali. A nejsem si jistý, jestli to nebylo něco, jako když vláda podává demisi a chce, aby jí ten parlament znova řekl, že to nechce. Jo? Takhle to bylo před volbou prezidenta v roce 98, kdy tehdy, myslím, jste byli taky, že na Lánech a teď jako říká, já to vlastně mám potřebí a tak dále. No a Václav teda, když ho vezmeme jako toho filozofa, tak i z jaké můžeme říct, že vlastně filozofie na začátku jste teda zmiňovali Patočku, tak můžeme říct, že vycházel teda z Patočkovy filozofie, nebo
Já bych řekl, že o těch počátcích toho vím velmi málo, jenom to, co on o tom sám říkal a to, na co jsem se vyptal jeho bratra. A to byl především brněnský filozof, myslím, že Josef Šafařík. Josef, nepletu to. A ten ho inspiroval asi zásadním způsobem. V 16 letech přečíst Patočku v přirozený svět vyžaduje opravdu značné úsilí. Já jsem to četl ve věku pozdějším a měl jsem s tím značné problémy. A potom bych řekl, že velký vliv na něj měl v 60. letech Jiří Němec, který tehdy žil Heideggerem a Heideggerem inspirovanou filozofií, takže odsud bych řekl, mnohé motivy Václav získal a filozofickými úvahami se zabýval vlastně už v raných esejích v 60. letech, ale řekl bych, že pokus o konzistentní formulaci jeho filozofické koncepce, že nastal až v tom období, kdy byl na počátku 80. let ve vězení. A najdete to v dopisech Olze někde mezi 129. a 142. listem, kde se pokouší tu svoji koncepci sformulovat a musím říci, že to je koncepce velice konzistentní, překvapivě konzistentní u člověka, který byl vlastně ve filozofii amatér nebo diletant. A když jsem řekl, že byl filozof, tak jsem tím myslel to, že pro něj ty myšlenky měly životní závaznost. Tím se filozofie skutečná liší od filozofické učenosti. Filozofických učenců jsou plné univerzity, ale filozofa v nich jen těžko najdete. A pak jsou takoví lidé, kteří té filozofické učenosti moc nemají. Václav Havel hovořil o tom, že k němu přicházely střípky různých filozofií, ale je zjevné, že on o tom samostatně přemýšlel, pokoušel se z toho vytvořit nějakou ucelenou koncepci, rád o tom diskutoval, snažil se najít jakousi oporu u dalších lidí pro to a považoval to pro sebe za, když to tak řeknu, silně závazné životně. Myslím, že tady bych mohl zkusit si představit celou tu jeho filozofickou biografii. Myslím si, že v těch 16 letech přirozený svět první krok, ale pak velice důležité v 60. letech byla skutečnost, že Jan Patočka začal navštěvovat pravidelně díky Ivanu Vyskočilovi divadlo na Zábradlí. A takže myslím, že ten první kontakt spíš vyvolal profesor Patočka, který do toho divadelního prostředí začal docházet. A to nám tedy Václav vždycky říkal, jak tam po představení pan profesor měl ty své přednášky a filozofoval. A dokonce i ti herci, jak on se o nich trošku vyjadřoval z filozofického hlediska s lehkým, řekněme, ironií, velice pozorně pana profesora Patočku poslouchali. A druhou věc, kterou si myslím ještě do toho životopisu nutno zařadit, je rok 77. Když byl Václav Havel ve vězení ve vazbě na jaře tohoto roku, tak napsal po smrti, nebo jako reakci na smrt Patočky, text Poslední rozhovor. A v tom vzpomíná na svůj poslední tedy setkání s Patočkou, což bylo v hale ruzínské věznice, kde byly tři, Patočka, Hájek a Havel, a čekali teda na ty výslechy a co bude. A přitom filozofovali, respektive pan profesor měl přednášku o nesmrtelnosti duše, nevím přesně, jak to tenkrát Patočka formuloval, ne, u toho nebyli. A Václav Havel tam píše, že poprvé měl pocit, že by mohl být v tom filozofování partnerem a nikoli jenom žákem, nikoli jenom posluchačem. A říká tam, že vstoupil do toho rozhovoru a pan profesor Patočka mu říkal, že to je velice zajímavý a že by v tom rozhovoru mohli někdy pokračovat u něho doma. A Václav říká, že zatoužil v tu chvíli se
k tomu rozhovoru objednat ještě ten samý večer, ale pak už k němu nikdy nedošlo, protože jak si Havel už se z té Ruzyně nevrátil, skončil ve vazbě a profesor Patočka pak 13. března zemřel. Tam myslím, že je přesně to, co říkal Dan, ilustrováno nadmíru tedy jasně v této existenciální situaci. Filozofie pro Václava Havel byl určitý rozhovor o vážných existenciálně naléhavých věcech a to i takový rozhovor, kde se člověk, jak si těch svých, chcete-li, filozofických tezí nezdá, nevzdává, aniž, ač už to stojí, co to stojí. A jaký tedy vztah k filozofii Václava máte vy osobně? Myslíš, že k filozofii Václava Havla? Filozofii Václava Havla, přesně tak. Trošku byl opatrný v tomhle, to, co říkala Rady, je pravda, ale je to něco, co se objevuje na jednom místě a jinak, jako, tak myslím, že já bych byl trošku opatrný jako mluvit o filozofii Václava Havla. Václav Havel byl člověk, který s plným nasazením své osoby hledal tu správnou cestu. Byl otevřený všem možným věcem, nejenom filozofii. U mém soudu třeba ta knížka Šafaříkova moc filozofická není, to je taková, ale budíš, ale Havel byl všechno otevřený. Myslím, že to docela dobře popsal Putna v té knížce o Havlovi. Ale že vlastně on byl trošku, bych řekl, dokonce o něco víc než filozof, protože o té věci přemýšlel nejenom jakoby pro sebe, ale pro tu věc, že se pro ní jakoby obětoval, to se nedá jinak říct, a že jako z těch svých, a vlastně to bylo to, co tak působilo, když jezdil po světě a měl projevy v těch Spojených národech a v parlamentu americkým a tak dále. To impozantní byla ta vážnost toho člověka, který to jako chce udělat. No ale každá filozofie je přece určitou reakcí konkrétního člověka na konkrétní situaci. Něco jiného je filozofie v tom disidentském kontextu a něco jiného je filozofie prezidenta, který tím, jak se oživuje svoje projevy. Ale já bych tam ještě dodal jednu další, takovou lehce potouchlou dimenzi filozofie u Václava Havla. On přece byl původně dramatik a občas i filozofa s jeho filozofickými tezemi umístuje do své hry. Largo Desolato, docent Kopřiva, je myslím docela dobrý případ fenomenologického filozofa v určité akci a ne příliš jaksi tedy heroické. A řekl bych, že filozofie v dramatech Václava Havla se často může stát pokoušením a může se stát právě takovými těmi tezemi, které rádi pronášíme a mohli bychom vydávat za filozofii Václava Havla. Já bych tady trošku nesouhlasil, nebo spíš bych to doplnil. On k té své filozofické koncepci, nazývejme to prosím tak, i když to není všeobsáhlá filozofie, můžeme to vnímat jako fragment, tak k tomu na jedné straně přistupuje s největší vážností a snaží se podle toho žít. Na druhé straně to dá do divadelní hry, vloží do úst jedné z postavy v tom pokoušení, které zmiňuje Martin, tak tam to dá do úst Faustkovi, kde vykládá tedy Faustka svoji filozofii, což je ale tak trošku filozofie Václava Havla. Ale v ústech toho pana Faustky, tedy Fausta, je to jenom jazykový prostředek, jak tu Markétku dostat do postele, jak ji tak říkajíc okouzlit. A tohle to bych řekl, že je takovým charakteristickým rysem toho určitého napětí. Na jedné straně ta nesmírná vážnost, kterou v těch listech z vězení můžete vyčíst, a na druhé straně to takhle schodí vlastně v té divadelní hře.
Já bych řekl, že je potřeba zmínit ta klíčová témata, kterými on se zabýval. To nebyla jenom nějaká povrchnost. To zásadní téma, které ho provází vlastně už od 60. let, je myšlenka lidské identity. S ní spojená myšlenka lidské integrity. Za třetí bych řekl, že klíčový pojem je odpovědnost. A za čtvrté je úpadek integrity a identity jednotlivce i současného světa. A ta jeho reflexe se týká situace člověka, v níž se právě nachází. A řekl bych, že tu krizi identity on formuluje tak, že to je vlastně krize zkušenosti s horizontem absolutna nebo s horizontem bytí. A vlastně to, co spojuje tyto pojmy, je jakési odloučení, které prožívá člověk ve své situaci, v níž se nachází. Odloučení od té jednoty bytí, po které vlastně neustále touží, a zároveň to odcizení od té jednoty bytí do světa, ta vrženost, jak tomu používá k tomu heideggerovský výraz, tedy vrženost do světa, do cizoty, do nutnosti vyrovnávat se s praktickými úkoly a tak dále, které je spojeno s úpadkem. A ten absolutní horizont vlastně je přítomen v jakési nepřítomnosti. Je to taková ta přítomnost v absenci. Člověku, co si chybí. A tahle ta zkušenost, téhle té dvojí vrženosti, v níž každý z nás se vlastně jakoby nachází, tak ta je předrozumová, předsubjektivní, před tím, než se ustaví vědomé já. A je to cosi, co člověk, který propadne té světskosti, tomu obstarávání, těm věcem kolem sebe, konzumu a tak dále, tak od čeho se odpoutá, co ztrácí, čímž ale ztrácí tu svoji vlastní identitu, protože ta jeho identita souvisí právě s touto živou zkušeností, s tímto napětím, s tímto vztahem k jakési smysluplnosti, kterou člověk postrádá. Ono to takhle může vypadat jako nějaká kostrbatá metafyzika, ale když to pochopíme jako reflexi situace člověka v moderním světě, a tak se domnívám, že to Václav Havel mínil, no tak to má docela silnou váhu. A člověk, který v sobě probudí tu touhu po té smysluplnosti, tu absenci, vědomí absence smyslu, tak v takovém člověku se probouzí vědomí, že je nějakým způsobem vázaný k těm druhým lidem, k věcem, k přírodě, k ostatním. A tady se rodí jakási původní odpovědnost jako princip, který je, bych řekl, ještě hlouběji, než se pohybují naše obvyklé mravní úvahy. Z toho ta mravnost teprve eventuálně může být. Tohle je můj pokus teda v kostce shrnout to jádro, okolo kterého se celé to uvažování Václava Havla odvíjí. Když to čtete, tak tam najdete překvapivé paralely právě s Heideggerovým filozofováním v jeho díle Bytí a čas. Najdete tam i různé další náznaky, ale také, když člověk k tomu přistupuje s jakousi akademickou pečlivostí, tak zjistí, že většina těch pojmů, které Václav Havel používá, jsou dosti posunuté. Mohl by říci, že úplně nepochopil, co ten Heidegger tím mínil, ale to je, bych řekl, nepodstatné, pokud ty pojmy mají jakousi vnitřní souvislost a svoji vazbu. Tady zazněla krize identity. Já si myslím, že to je jedno z těch hlavních témat vlastně Václava. A vlastně pozorujete dneska nějaký úpadek krize? Nebo naopak prohloubení? Já když jsem toho Dana poslouchal, tak
se mi vybavila ještě jedna věc. Ono to všechno jakoby směřovalo k tomu, že počátkem nějaké, no, respektive podmínkou možnosti nového počátku je určitý existenciální obrat. Řekové by řekli nějaká ta metanoia, Patočka o tom taky hovoří, a my bychom potom v tom političtějším kontextu mohli říct existenciální revoluce. Chceme-li zde vytvořit lepší společnost, tak je třeba, aby každý z nás co si v sobě a se sebou udělal, a pak se možná budou dít ty věci jinak. Je to myšlenka hezká, ale poněkud nebezpečná, protože existenciálních revolucí jsme ve 20. No, pokusu o ně, my jsme ve 20. století zažili více. A řekl bych, z toho taky vyplynula určitá nikoli útěcha z filozofie, která je v těch dopisech z vězení patrná, ale určitá trýzeň z filozofie, protože pokud teď bychom si začali tak jako lehce nadávat na to, jak teď bez Havla žijeme špatně a jak tedy se odkaz Václava Havla v očích mnohých změnil takovou podivnou karikaturu, tak myslím, že jsme přesně také na půdě, kde by nás Václav Havel chtěl požádat, abychom i o tomto přemýšleli a jak si tak říkajíc nezatrpkli hořkými výčitkami v sobě, kdo tu havlovskou odpovědnost necítí přesně tak, jak to cítil on. Možná ještě jednu věc. Mně se zdá vždycky, že u Havla se vyskytují tyhle ty, jo, ty jsi zmínil v Faustku, že jo. Tak to je trošku persifláž toho, protože myslím si, že v rozhovorech to často bylo vidět, že Havel si uvědomoval určitou nebezpečí, že to jsou nabubřelý fráze, jo? Že ta filozofie znamená jakoby najednou se tvářit jako duchovní bytost a já nevím co všechno a z toho si dělá legraci. V tom je jako velmi originální, až to žádný existencialista nikdy nezvládl, tohleto. Udělal si ze sebe trošku legraci, aniž by tu věc tím jako shodil tak úplně. A myslím si, že v tom je vlastně, ale já osobně vidím tedy vrchol Havlova filozofování v tom zprofanovaném hesle, že pravda a láska musí zvítězit na lží a nenávist. To považuji za zralý plod obrovského přemýšlení, jak prostě tu, jako jak se k tomu Masarykovi přihlásit a zároveň ho jakoby náležitě zkritizovat tam, kde to potřebuje. To heslo pravda vítězí, tak jak se tady jako uchytlo, bylo vlastně, k tomu by se člověk nemohl vlastně moc podepsat, jo, protože už od 20. let se začalo psát, že pravda zvítězila, no a ta pravda, to jsou samozřejmě my a tak dále. A tak tady prostě byl v obou těch částech, ta jeho rozšíření je po mým soudu geniální, je myšlený vážně ze vší opravdovosti a je pro mě jako kvintesence odkazu Václava Havla, který bych hájil teda do krve. Na rozdíl od různých filozofémat, který, jak říká Dan, jsou často, jsou někdy jenom tak, jako, že se mu to líbilo, nebo že se mu to hodilo někde. Pak taky zazněla vyšší odpovědnost. To Havel taky často o tom psal. Je to vlastně odpovědnost, aby člověk tu odpovědnost převzal vlastně sám za sebe, nebo i vlastně za jiné, nebo jak vlastně můžeme takovou vyšší odpovědnost nebo celkově odpovědnost člověka vlastně brát? V té koncepci to Václav Havel chápe tak, že ta odpovědnost je prostě dána v naší lidské situaci. To není něco, co bychom si my mohli volit. To, co my můžeme volit, je, zda ji přijmeme s tou situací, ve které jsme. Protože ta situace, uvědomme si, o čem on mluví. On mluví o jakési touze, která v našem nás provází na každém kroku, aby náš život a to, co děláme, aby
to mělo nějaký smysl, aby to nějakým způsobem překračovalo jenom ten stávající okamžik. A s tím je právě spojeno, aby tedy, řekněme, v našem životě ty jednotlivé okamžiky byly pospojované do jednotného celku. To je ta myšlenka integrity. A ten vztah k tomu bytí, absolutnu, smysluplnosti, nebo jak to nazveme, tak Václav Havel se úzkostlivě bránil jakékoliv, on je to na hranici, on se dostává na hranici jakési mystiky, ale tu hranici nikdy nepřekračuje. Dostává se na hranici náboženství. V tom jednom dopise říká, no kdo tomu chce říkat, ono to má určitý osobní charakter, tak to může chápat jako osobního boha, ale on sám si drží stále jakousi distanci, brání se jakémukoliv zpředmětnění toho, jakékoliv konkrétní představy, která by ho zablokovala vůči jakési otevřenosti a hledání. Čili v tomhletom smyslu ta odpovědnost není něco, co my musíme vyspekulovat, ale znamená to přihlášení, uvědomení si této naší situace, tohoto základního vztahu, který je spojen s naším lidstvím. Naše identita spočívá s tím, že my s tím lidstvím se identifikujeme. Přičemž to lidství samo je veskrze problematické. S touto problematičností se identifikuje. Ten, kdo se snaží z té problematičnosti uniknout, jakýmkoliv způsobem z toho udělat nějaký předmět, nějaký program politický, nějakou akci, něco tím dosáhnout, no tak ten právě té identitě uniká. A tahle ta identita zakládá tu integritu lidské osoby, že člověk pospojuje ty své životní okamžiky do jednotného celku. Dovšem tam jako ještě musím říct, že Havel byl člověk neobyčejně upřímný sám k sobě. A byl si dobře vědom toho, že tímhle tím není. Protože to byla jedna z věcí, které na něm jako člověka fascinovaly. Až jako zžíravá sebekritičnost a tohle to všechno, která mě, jo, a tak si myslím, že tady i jako ten, no zkrátka, že jo, jistě ta odpovědnost je něco, do čeho se člověk rodí, bych řekl, nebo nějak něco takového, ale zároveň jako musí, jo, jako nemůže si dovolit říct, že ji přijal třeba. My se vždycky bráníme přece, že občas ve chvílích jako jakéhosi vzepětí nebo tak člověk je schopen jednat odpovědně, ale jindy ne. No, on je ale v tomhletom bych řekl velmi důsledný, protože sám upozorňuje na to, že to není věc, která je jednou pro vždy daná, že člověk se k tomu jaksi obrací, že to musí neustále dobývat a také ztrácet a také upadat. A v souvislosti s tím vlastně na to navazuje úvaha o jeho selhání, když při tom prvním vězení tam podepsal tedy jakýsi dokument, což on bral jako své selhání a ukazuje, jak vlastně člověk v té píše, že teda on tu smysluplnost získal nebo tu vnitřní pravdivost získal, tak v ten moment se to propadne do hanebnosti a jediné, co s tím může dělat, je se tomu podívat tváří v tvář a pokusit se si přiznat tedy svoje selhání. A eventuálně z toho potom může vytěžit nějaké prohloubení té věci. Čili tam tohleto porušení je, má tam myslím také tu příhodu, když člověk nezaplatí v tramvaji lístek, že jo? Čili, promiň, Martine. Ne, já jenom jsem přivítil, jsem si vzpomněl na to byl jakýho rozhovor, kdy Václav Havel v rámci tedy filozofické touhy poznat sebe sama o sobě říká, že je takový jako věčný, že je velký příznivec pořádku a řádu, směřovač rozvaděných stran,
a že by se asi nejlépe cítil v takovém harmonickém měšťanském prostředí. A pak se sám sobě diví, že mu to nejde, že je v podstatě narušovatel pořádku, že on jaksi je v takové paradoxní situaci tím, jak moc chce jako vytvořit ten bohulibý, klidně můžu říct, a smysluplný řád, tak se stále ocitá znovu a znovu téměř hrdinou svých vlastních absurdních dramat. Já v této souvislosti mám jednu takovou jaksi teorii. Honza tam hovořil o tom, jak on teda furt se snažil odejít, ale přitom měl pocit, že tedy by mu měli všichni říct, aby ještě neodcházel. Ono skutečně, pokud jde o politické působení Václava Havla, tak to vypadá tak, že on jako kdyby sám sebe vyslal tedy na to jeviště. Ale Havel na tom jevišti už ztratí tu schopnost toho dramatika a neumí sám sebe, tak říkajíc, zrežírovat a dostat zpátky ven. A když se o to pokusí, tak s vám z toho vypadne odcházení. Pak vám z toho vypadne, to je potom, bych řekl, taková ta celkové filozofické zhodnocení té věci a musíte být skutečně hlubokým optimistou a věřícím člověkem, abyste teda v tom odcházení jaksi postihli tu podstatně hlubokou pozitivní myšlenku. A tam taky zazní ta pravda a láska, co vítězí na duši. Jak je to s tím jeho pořádkem, to já si vzpomínám, když jsme jednou, my jsme tam filozofovali vždycky dopoledne na Hrádečku, pak jsme měli oběd. Po obědě bylo volno, každý se šel připravovat nějakou svou přednášku. Potom odpoledne byl další blok, tedy přednáškový, pak jsme něco snědli k večeři a pak se jelo až teda hluboce do noci. A to už obvykle bývalo v takovém tom velkém pokoji u krbu a nechali jsme tam docela pěkný nepořádek. Já, protože Václav tam měl jednou teda nové video, já to viděl poprvé v životě, tak když si ostatní šli lehnout, tak jsem se ho zeptal, jestli se na to video teda můžu podívat, že jsem to ještě nikdy neviděl, tak mě to pustil, no já jsem to stvrdnul až do rána. A tím jsem byl svědkem, jak Václav vstal jako první a začal běhat po místnosti a uklízet. Což by také vydalo na jednu z jeho divadelních tedy inscenací, protože chodil a rovnal tam věci do pravého úhlu a musím říci, že jsem dospěl k názoru, že je teda pořádný neurotik, že ráno musí prostě zkrátka vytvořit okolo sebe nějaký řád. My jsme tam nechali dost velký nepořádek, plný popelníky. A já nevím, co všechno, tak on musel udělat kolem sebe jakýsi přísný pořádek, všechno muselo zařezávat a pak se teprve uklidnil a mohli jsme si dát kafe. Děkuji. Já bych se trošku tady dotkla toho, jak jste říkal o tom filozofování na Hrádečku, tak to se jednalo o Kampademii. A jestli byste nám trochu přiblížili, protože vlastně v Kampademii jste byli vlastně vy oba, akorát pan Sokol vlastně ten předcházel v takzvané Kecandě a tam jste vy zase chodíval, ale na Hrádečku už jste nebyl. Jo, vy jste chodíval i na Kecandu, ale Václav vlastně na Kecandu nechodil. Václav na Kecandu nechodil, ale tam chodilo tam mnoho jiných Václavů. Teda. A co tedy ta Kampademie vlastně jako je? Nebo co to bylo? Teď už není, ale to bylo tedy nějaký... Tak to bylo náš filozofický spolek, jehož, tak říkajíc, před zakladateli jsme tady my dva s Danem, který jsme se seznámili a zblížili svým vztahem k platonským dialogům, které jsme začali spolu číst, pak jsme postupně nabalili Zdenka Neubauera a dalšího Zdenka Kratochvíla a další lidi a jak si Kampademie oficiálně vznikla na jaře roku 77, poté, co zemřel pan profesor Patočka a můj otec se stal, tak říkajíc, trošku bezprizorným a my jsme ho tedy k mé trochu, bych řekl, k mým rozpakům, že synové vždycky mají k tomu trošku
rozpačitý vztah, tedy ho tedy učinili z Cholarachu akademie, která se scházela na Kampě. A Dan, myslíš, že to bylo jinak? Ale bylo to 73. Protože v 73 vznikla ta naše Kampa. Ne, ještě ta vznikla ještě trošku předtím. Totiž v roce 73 já jsem se odtamtud odstěhoval. A my jsme se nejdříve scházeli u nás, v mém bytě ve Všehrdově ulici. A když jsem se odstěhoval, tak se to právě přesunulo do Všehrdova mlýna. A tam jsme pokračovali nejdříve sami s Martinem, ale jenom asi dvakrát. A přizvali jsme Zdeňka Neubauera a ještě další. Ivana. Posléze teda Ivana, ale Radim se připojil, bych řekl, už někdy tak v roce 74, protože to vím naprosto bezpečně, protože nemohlo to být v roce 77, protože já jsem o Kampademii říkal Patočkovi a Patočka mávnul rukou a říkal, to je jenom taková hra, no ale víte, ona hra, Paideia a Paideia, Řekové rozlišujou, může se z toho stát vážná věc. No, tak to mě říkal Patočka a to muselo být určitě dost dlouho před jeho smrtí, protože já v 76. už jsem ho neviděl. Ne, to si popovídáme potom, nebudeme tady otravovat ostatní, já o tom, a to v podstatě není podstatný. Co si myslím, tady podstatnější je to, že prostě jakýkoliv filozofický spolek byl, že jsme se scházeli jenom za 14 dní a potom, když teda Václava zavřeli, tak Ivan byl ten jeho hlavní zdroj nejrůznějších duchovních informací a podnětů, kdy psal dopisy do vězení, také to je literárně zpracováno. A když se pak Vašek vrátil z vězení, tak jako na ten jakýsi nepřímý dialog, který se v této souvislosti rozvinul, jeho teda hlavním osobou byl Zdeněk Neubauer a tuším taky asi hodně můj otec. A na základě toho potom vznikla ten nápad konat každý rok v červnu, těsně před prázdninama, takové týdenní výjezdní zasedání. Česání třešní se tomu říkalo, nebo každý nějak jinak. Nebo pak švestky. Tak brambory. Prostě bylo to vždycky v červnu a vydrželo nám to asi pětkrát za sebou. Je to zdokumentováno v literatuře, ty programy jsou tam někde v nějakém sborníčku očištěné, čili to se může každý podívat, o čem jsme tam hovořili. My jsme se s tím nesmírně bavili. Pozoruhodná věc také byla, že tam stala ta policejní budka, která tam, z níž to kdo si sledoval velice bedlivě, jaké podvratné činnosti se tam věnujeme a my jsme si tam hezky povídali. Vašek byl většinou takovým pozorným a dost často mlčenlivým posluchačem, nicméně občas něco řekl a když něco řekl, tak to bylo vždycky k věci a jako nechci ho teď tady jaksi příliš vychvalovat a vyvyšovat, ale kompetence jeho příspěvku byla zcela nespochybnitelná, to vždy. Martin C. Putna v jedné ze svých knih popisuje, že Kampademie odkaz Patočky v některých rovinách pro své potřeby přetvořila, například v rovině spirituální. Že vlastně popisoval spiritualitu Václava Havla a popisoval, že ačkoliv Kampademie vlastně vycházela z odkazu Patočky, dejme tomu Husserla a dalších filozofů, takže vlastně třeba na rovině spirituální se Patočka se vlastně spirituální rovině tolik nevěnoval, jako vlastně ne. Vy v Kampademii. Nebo... Já teď tuším, co, k čemu směřuje tady ta Putnova poznámka. Ta směřuje k jakémusi vlivu katolicismu na Václava Havla a zejména prostředkovaného Zdeňkem Neubauerem. Zdeněk Neubauer tam vnášel právě takové, tyto, bych řekl, nehusrlovské a neheidegrovské momenty a ty se tam různým způsobem také objevovaly a projevovaly a lze o tom potom jaksi různým způsobem uvažovat a přemýšlet. Já myslím, že to je velice dobrá otázka, Dan už o tom mluvil, do jaké míry se Václav Havel ve svém, chcete-li, filozofickém uvažování
přiblížil až k některým otázkám tradičně teologickým, nebo nepřiblížil, on byl vždycky takový, bych řekl, spíš stydlivý myslitel a opatrný v tady těch věcech. A mám, že Martin Putna to zpracoval dobře, ale přece bych tady varoval před určitou takovou, bych řekl, jednostrannou interpretací knížby, ke které by to mohlo svádět tohle. Fakt je, že teda ke kampanii patřil Pavel Bratinka, Tomáš Halík, který ovšem nejezdil na hrádečky, protože on byl zaměstnaný ve strukturách, jak jsme tomu my topiči říkali. A Zdeněk Kratochvíl tam také nejezdil, ten potom, když se oženil, tak už přestal docházet. Byla tam ještě Helena Webrová, ta byla také, tedy bych řekl, nábožensky orientovaná. Takže, ale i když nás tam asi většina byla takto orientovaných, tak to neznamená, že by to bylo nějaké klíčové téma, byli jsme otevření všem tématům. Dokonce tam s velkým nadšením si vzpomínám, jak Zdeněk Neubauer referoval o sobeckém viru, což napsal Dawkins, jeden z ateistických vůdců současnosti. Takže v tomto ta kampanie byla velmi, velmi otevřená. Takže když bychom se třeba dostali k otázce, jak Havel vnímal spiritualitu, nebo jaký měl duchovní rozměr, nebo vlastně on sám sebe někdy za křesťana nepokládá. Pokoušení té báječně vidět, jak ten Fouska tam chodí, jak si tam dělá ty... Ne, teď si dělám legraci. Já si myslím, že Václav Havel byl otázkami spirituality otevřený, ale rozhodně k jakési, bych řekl, pověrečnosti tohoto typu, která by s tím mohla někdy souviset, sklon neměl a jako dramatik si to vždycky uměl dát do té situace dramatické, která by ho asi dostatečně včas varovala. Také se tam občas objevovala Jitka Vodňanská, pokud se správně pamatuji. No a ta, na Hrádečku a na těch akademických shromážděních. No a ta do toho vnášela tedy duch psychologický zase. No, Jitka byla jenom na Hrádečku, ale když jsme u toho, tak já musím vydat svědectví. Zdeněk Neubauer se pravidelně modlil breviář a ty modlitby tam občas probíhaly společně a Václav se jich občas také účastnil. On se tomu nebránil, ale rozhodně se necítil nějak jimi, tak říkajíc, přijat do jakéhosi mnišského řádu nebo zavázán. To tak ne. A myslíte si, že mohlo na Václav mít v tomto ohledu vlastně nějaký vliv vězení? Já myslím, že tam právě došlo k jakémusi, nechci říct, duchovnímu probuzení, protože ono to bylo i filozofické probuzení a souvisí s tím ta opatrnost vůči těmto tématům. V tom, že se bránil jakémukoliv pojmenování, kterým by ten vztah nějakým způsobem zpředmětnil, a také se bránil tomu, aby byl identifikován s jakoukoliv takovouhle skupinou, se všemi nějak mluvil, ale ode všech si, bych řekl, udržoval určitý odstup. Dane, ty jsi mě ještě připomněl jednu důležitou věc, kdyby chtěl kdokoliv se pokoušet filozofii Václava Havla zrekonstruovat. Když on se vrátil z vězení, tak první velký projekt, myšlenka ho napadla, ta hostina. On napsal dopis, v němž se obrátil na české filozofy, ať už teda to slovo filozof zde znamená cokoliv, ať už v zahraničí, v exilu, nebo doma. A vyzvali, aby mu napsali, jemu jako editorovi toho sborníku, text přiměřeně krátký, hovořil o 10 stranách, pak konstatoval, že většina z těch přispěvatelů to nedodržela a překročila. A aby v tom textu nikoli mu tedy popsali svou metafyzickou nauku, nicméně jakýsi základní existenciální důvod, co dělají, proč se tou filozofií zabývají. Čili jako ta knížka existuje, ta Havlova výzva a reflexe tam je a i ten konec konců výsledek, který může někomu připadat chudý, někomu zajímavý. Tak já se trošku přesunu teďka zase k Havlovi jako prezidentu a
Napadlo mě takové trochu přirovnání, se dá vlastně Havel tím, že byl prezidentem, jako filozof prezidentem, řekněme, dá se přirovnat trochu k takovému králi Šalomounovi, který vlastně byl jako filozof nebo takový moudrý člověk na trůnu a za jeho vlády vlastně zem rozkvětala. Tak jestli byste řekli, že vlastně Havel mohl být takovým novým Šalomounem u nás? Já musím říci, že já jsem měl takový trošku odpor vůči tomu společenství na Hradě, které tam ze začátku tedy přešlo z Občanského fóra. Ivan tomu říkal veselá společnost a myslím, že to bylo docela výstižné. A měl jsem taková období, kdy jsem tam často se s ním scházel a pak období, kdy jsem ho třeba 2 roky vídal jedině v televizi a většinou jsem se tam já nedobýval. Když jsem se dobýval, tak to bylo skutečně jedině při nějaké závažné příležitosti. Kdyby tady byl Michal Žantovský, tak by mě hned usvědčil ze lži, že jsem se tam dobýval, když přijel třeba Michael Novak a já jsem chtěl, aby se Václav s ním sešel, filozof teda americký. A tak jsem tam bouchal teda na vrata. Ale jinak jsme se stýkali při takových spíše praktických záležitostech. Párkrát se Kampademie sešla, jednou jsme se sešli ve Štiříně a nebyl to úplně pěkný zážitek, protože jsme se tam... Kampademie se občas sešla i v kotelně. Občas se scházela v kotelně, dokonce ji tam Státní bezpečnost vybrala, já teda tam zrovna chyběl, na stomatologii v Kateřinské ulici. Takže jsme byli zvyklí filozofovat i v takovémhle prostředí. No ale tady jsme se najednou ocitli na zámku se všemi, tedy se vším luxusem, s křišťálovými lustry, tlustými koberci, s číšníky, kteří nás tam obsluhovali. A když jsme si sedli k tomu stolu a chtěli jsme začít tedy filozofovat, tak do místnosti vprhli nějací pánové, kteří začali ochutnávat jídlo, které jsme měli na stole. A pak teprve napochodoval Václav a my jsme tam zaraženě seděli a Zdeněk Neubauer z toho měl málem osypky. Ale zase, tohle je taková už řekl přeexponovaná situace, je jasné, že filozof a politik, filozof a panovník jsou dvě různé disciplíny a můžou občas spolužíti v poměrně produktivní synergické jednotě a někdy to může dopadnout, tak říkajíc, blbě. Zdá se mi, že když se Václav Havel a konec konců je to v české tradici od Masaryka počínaje, stal tím prezidentem, tak se stal někdo, kdo měl v sobě filozofické otázky hlavou státu. A myslím si, že jako co z toho on za své doby prezidentství vytěžil, to se dá hodnotit, bych řekl, silně pozitivně, samozřejmě nic není dokonalé. To, že on v těch prvotních svých fázích si zvykal na to být prezidentem a tak jako koukal, že když dával do těch svých projevů filozofické myšlenky, takže ti profesionální politici to přijímali tak s jakýmsi nejdřív nadšením, existenciálním úžasem, protože prožívali sametovou revoluci s námi, potom jaksi lehce pobaveni, ale zdá se, že po celou dobu prezidentství Václava Havla to, že měl jakýsi přesah, to, že nebyl jenom člověk, který se pohybuje v prostoru moci, ale měl vizi a snažil se tu vizi sformulovat, jako to se mi zdá, jako bylo velice pozitivní a dodnes z toho i v dnešní, tedy lehce zasmrádlé situaci, žijeme. To si musíme přiznat. Čili tady bych jako filozofii a prezidentství neredukoval na koberce a talíře. To jako k prezidentství určitě věci patří, s tím se nedá nic dělat. Ale to, že prezidentství Václava Havla mělo duchovní rozměr, to mi připadá nespochybnitelný a na to bychom neměli zapomínat. Já bych to řekl takhle, tam, kde se Václav pokoušel zasahovat do praktické politiky, tak to byla skoro vždycky katastrofa. Ale v těch zásadních věcech
ovlivnil ten politický vývoj země daleko podstatnějším a důležitějším způsobem. Já dám příklad, když se v roce 92 dělala ústava, tak ODS, část tedy lidí z ODS, ODS neměla příliš vyhraněný názor, jak by ta ústava měla vypadat. A část těch lidí z ODS přišla s tím, že ta ústava by měla být čistě liberální, čistě procedurální, možná, že se inspirovali u jednoho čecho-italského filozofa, nevím, ale že by měla být čistě procedurální. A to se Havlovi moc nelíbilo, ale neuměl se k tomu pořádně postavit. Naštěstí se po jeho boku objevil profesor Klokočka, který z Německa přivezl ty diskuse, které tam vyvolal německý právní filozof Beckenferde a tak dále. A tady bych řekl, podal pomocnou ruku a do té ústavy se s pomocí Václava Havla podařilo dostat formulaci, čili to článek 9, odstavec 2, kde se říká, že podstatné náležitosti demokratického právního státu jsou nezměnitelné. Což je formulace, když to řeknu, jedně značně kontroverzní, ale přitom formulace naprosto zásadní, protože tu ústavu činí, bych řekl, hodnotově zakotvenou. A řekl bych, že teprve teď se pokoušíme z toho něco pozitivního vytěžit. Doufáme, že se to podaří. 8. prosince chystáme konferenci věnovanou v Senátu věnovanou právě této otázce. Ty jste řekl italsko, český filozof, opět je nutný pro pořádek zmínit, jestliže byl nějaký další filozof, kromě Jana Patočky, český a již zmínil Šafaříka, který měl na Václava Havla důležitý vliv, tak to byl Václav Bělohradský. Ať už prostě můžeme na Václava Bělohradského mít dneska takový čimakový názor. Jmenovitě kniha Přirozený svět jako politický problém. Ano, tak a pak opět vznikl sborník z podnětu Václava Havla, takže i to lze dneska si prostudovat a probrat. Skrze Václava Bělohradského, řekl bych se také, Václav Havel začal hlásit k postmodernismu svým vlastním způsobem, dokonce o sobě prohlášoval, že je postmodernista, že některé jeho hry, například Asanaci, jakýsi postmoderní duch Ovanu. To, já nevím, do jaké míry to slovo dnes vnímáme jako osvobodivé od určitých moderních tedy paradigmat, nebo naopak, jak si nás svádící k takovému tomu bezbřehému relativismu, který s postmodernismem souvisí, ale to bych řekl, jsou takové koordináty, v nichž se myšlení Václava Havla pohybovalo. A kdy on, bych řekl, sám sebe do toho zaplétal, člověk si může potom klást otázku, zda to dělal dobrovolně, anebo zase mu to přihazovalo jaksi proti jeho vůli, ale přehazovalo se mu to určitě. S jménem Václava Havla jsou spojovány slova jako svoboda a morálka. Nese se vlastně jeho odkaz třeba v těchto dvou slovech, nebo byste ještě nějaké další slova k jeho odkazu přidali? Svoboda a morálka. No, já bych se tady těch sloganů, přiznám se, jak si obával, aby to pak nebylo jako zjednodušující návod pro studenty, až budu dělat zkoušku z filozofie Václava Havla. Já bych řekl, že největší vliv asi měl jiný pojem jeho, a to je moc bezmocných. Což byla esej, která jakousi teda shodou náhod nebo vyššího řízení byla napsána ve chvíli, kdy politické filozofii v řadě západních zemích probíhala debata o povaze moci, do které přispěli, já nevím, Foucault, Stephen Lucas a mnozí další. A do této debaty tahle ta Havlova esej vlastně přinesla jaksi originální pohled. A řekl bych, že toto byl zrovna ten moment, který Havel měl největší filozofický vliv
ve skutečné akademické filozofii. Ta ostatní témata spíše okrajově nebo se projevovala nepřímo, ale tady skutečně, když si vezmete knihy v té době vycházející, ale možná i v současnosti, tak tam najdete Havla citovaného v této souvislosti. Druhý moment, kterým Havel zasáhl, řekl bych, hlouběji a také by nemělo upadnout v zapomnění, ta jeho koncepce, řekněme, smysluplnosti, bytí, odpovědnosti, která je jaksi hlouběji, než je naše vědomé rozhodování, tak ho vedlo také k přesvědčení, že z toho, jakýmsi způsobem lze vyvodit univerzalitu lidských práv. A s tím souvisí myšlenka jednoho světa založeného na lidských právech jako jakéhosi základního paradigmatu. Alespoň tak to pochopil Samuel Huntington, když psal Konflikt civilizací, tak tam se výslovně vymezuje na jedné straně vůči tomu zhroucenému paradigmatu tří světů. První je západní svět, rozvinutý svět, druhý byl socialistický a třetí svět byl ten nerozvinutý, tak říká po zhroucení tohoto paradigmatu se tu objevilo Havlovo pojetí jednoho světa založeného na lidských právech, ale vůči tomu se distancuje a vůči tomu je postavit třeba to pojetí toho trvalého konfliktu, toho srážení těch kulečníkových koulí, na jejichž styčných plochách to jiskří. Takže tady bych řekl, že také ten jeho myšlenkový vliv trošku přesáhl dále. Jinak ty myšlenky na mnoha místech mají inspirativní hodnotu. Příběh a totalita, bych řekl, předběhl v českém myšlení zcela absolutně dobu, kdy sociologové a další odborníci začali se zabývat otázkou narrativu a podobně. Takže v tomhletom on, bych řekl, osvědčil zvláštní jasnozřivost do budoucna. Dobře, děkuji. Takže kromě vlastně tohle toho odkazu, že teďka vlastně vyřekl by ještě nám třeba pan Palouš nebo pan Sekol něco, co pro vás osobně vlastně je takový odkaz Václava, nebo co považujete třeba za to nejdůležitější, kdyby to mělo být třeba jenom jedna věc? To jste mě doběhla jako jedna věc nejdůležitější. Mně se zdá, že odkaz Václava Havla je živý. Že je to cosi, s čímž lze i v dnešní době udržovat určitou komunikaci a z čeho se lze poučit. Patří to k naší české zkušenosti. Je to něco, co je centrováno tedy do prostředí, kde jsme doma. A čeho bychom se neměli vzdávat, ať už tím, že to transformujeme v soustavu nějakých líbivých pouček, které budeme jak si bezmyšlenkovitě opakovat, a nebo že naopak skočíme dále k takovým těm dnešním nadávačům na havlismus a snahou prostě si to pokud možno ošklivit. Zdá se mi, že cenné odkazy se mají uchovávat a ovšem mají se uchovávat s citem pro věc a Václav Havel nám sám, co se nabízí. Slovo, které často používal, které zde ještě dneska nepaduje v kus. On měl pocit, že filozofové i politici by hlavně měli mít právě takový ten cit pro věc, který by bránil něco nedělat, přehánět to a uvědomovat si, bych řekl, i svou lidskou zranitelnost a konečnost. Děkuji. No já už jsem to řekl, já myslím, že pro mě jako odkaz Václava Havla je především vzpomínka na to milého člověka, s kterým jsem se vždycky rád sešel. Václav měl takovou zvláštní schopnost udělat příjemnou atmosféru. A tak to
prostě to byla vždycky radost. A možná lidi, kteří ho častěji viděli, tak to tolik nezažívali, ale já ano. No a pak si myslím, že prostě tento čtyřčlenka toho té pravdy a lásky a nenávisti, že je geniální, že jaksi daleko přesahuje všechny jenom nějaké teorie, protože zahrnuje tu lidskou tu potřebu toho příznivého naklonění, toho, že jako ta společnost nevzniká jenom tím, že se tam dodržují pravidla. A dobrá společnost nutně potřebuje, aby se ti lidé měli rádi. A nestačí, tak tohle, to samozřejmě o tom se těžko mluví, rozumím tomu, že tak jako metaforou si to zjednodušuju, takže to je ta nedělní polovina toho Havlova úsloví, ta první, a ta druhá je ta všední, o té lži a nenávisti, a to je něco, co má mít člověk před očima každý den, od rána do večera, pořád, jako je to něčem. Já bych ten výklad, jako ten výrok má samozřejmě mnoho kontextů, do kterých zapadá, že jo? Je možné k němu přistupovat z různých hledisek. On ho údajně řekl 10. prosince roce 89. A já se domnívám, že v té konkrétní situaci to znamenalo pojmenování chvíle, ve které jsme se právě nacházeli, kdy šlo o to porazit ten režim, který byl založený na lživé ideologii a na třídní nenávisti. A tím výrokem Václav Havel říká vlastně, ten režim neporazíte lží a neporazíte ho nenávistí, ale jedině tím, když proti němu postavíme skutečnou alternativu. A to je pokus žít na pravdivém základě a pokus opírat se o ten pozitivní vztah mezi lidmi. To znamená ani vůči těm představitelům toho minulého režimu nepodněcovat nějakou nenávist a nesnažit se tu situaci řešit násilím. Takhle bych tomu rozuměl. Z toho, řekněme, odkazu filozofického, ten osobní odkaz, to bych si ponechal pro sebe, ale ten filozofický odkaz mně připadá velmi takovým pozoruhodným jevem, jak Václav Havel zapadá do určité české tradice, tradice českého myšlení. A to je myšlení, které nedokázalo dosud se vzepnout do nějakých velkých teoretických výšin. Ale za to se vždycky dosti zajímavým a inspirativním způsobem věnovalo té praktické stránce. Když si to vezmete, já nevím, začíná to někde u Tomáše Štítného, mistra Jana Husa, Chelčického, Komenského, který se s jeho všenápravou, a pokračuje to Masarykem a Patočkou a Havlem. Všichni tihleti myslitelé vlastně o politice uvažovali jakožto založené na mravních základech. Z toho hlediska musím říci, že je Havel zoufale nemoderní, protože v novověku, v moderní době, tenhle ten mravní základ byl zpochybněn a nebo byl naopak relativizován ve vztahu k mocenským hlediskům. Každá civilizace, každá kultura si tvoří vlastní morálku. Ta morálka je cosi relativního k dané situaci a člověk v danou situaci musí řešit pragmaticky a ne se svazovat nějakými morálními hledisky. Ale moderní je Havel a vlastně v tom by si rozuměl velmi s Patočkou, že ten mravní princip, na který se odvolává, se nesnaží odvozovat z nějaké zatuhlé metafyziky, ale právě z principu odpovědnosti. V
tom shodou okolností také do jisté míry koresponduje s tím, co se dělo za hranicemi a o čem asi neměl příliš ponětí, protože v té době psali různí autoři, já nevím, Georg Picht, tuším o odpovědnosti, nebo Jonas a další. No ale ti to teď při vší úctě k ním o té odpovědnosti psali, ona, ta věc je potom dostat se do situace, kdy tu odpovědnost je třeba jaksi projevit v té konkrétní praktické situaci. A odpovědnost tak může znamenat, že člověk tedy dělá chyby, ale jedná. A Václav Havel byl teda filozofem jednajícím, což bych řekl je ta výjimka. Tak já vám děkuju. A já myslím, že můžeme pomalu dát taky čas nebo prostor k otázkám publiku, jestli byste někdo měl nějakou otázku. Můžu se zeptat Ivana? Určitě. Na to filozofické mládí Václava. Začátek 50. let, zatímco já jsem lítal po lesích a hrál si na vojáky, tak on seděl ve svém pokojíku a studoval Kanta. Jestli z něho něco si odnes, to samozřejmě nevím. To mám malý vysvětlit, takže v 16. už nevím. No, tak pak už přirozený svět byla hračka. Já bych se vrátil k vašim diplomatickým diskuzím o Havlově postoji k náboženství, kde jste opatrně tak jako že jo, ne a tak. Jo. A přitom jste zmínili Heideggera a Patočku a Bělohradskýho a nezmínili jste Emanuela Levinase. A Emanuel Levinas je de facto Emanuela Levinase. A to je jistě fenomenolog, ale je to taky talmudista. Jak každý z vás vidí ten fenomen toho Levinase v rámci toho, o čem jste se bavili, a to je filozofie a víra. Já řeknu víra a ne náboženství. No jenom já začnu faktickou poznámkou. Emanuel Levinas se stal předmětem diskusí na Ivanových filozofických salonech, tuším pro pořádek jeden z přednášejících byl Miloš Reichert na toto téma a zprávy o Levinasovi se dostaly Vaškovi do vězení díky Ivanovým dopisům, čili rozhodně Emanuel Levinas patřil mezi teda ty myslitele, kteří v tom prostoru přirozeným způsobem vystupovali. Je jasné, že kdyby chtěl člověk si položit otázku Václav Havel a chce tedy náboženství. Jasně, já tomu rozumím. Víra nebo tento vztah k absolutnu či transcendenc, tak 100% Emanuel Levinas by tam byl jako důležitým vodítkem a opět stálo, postačilo by si to přečíst v těch dvou knihách, které jsou k dispozici, dopisy Olze a dopisy od Olgy. Já se domnívám, že postoj Václava Havla, který jsem se snažil teda tak, jak říkáte, diplomaticky popsat, tak by bylo lze nazvat postojem víry. A myslím si, že on by se tomu nebránil s podmínkou, že ta víra není chápána jako myslet si o nějakém souboru dogmat, že platí. Jo? Víra a ne církev. On by možná ani až tak tvrdě nešel, ale rozhodně by se vymezoval vůči jakémukoliv pokusu zpředmětnit ten vztah víry. Jo? To, k čemu ta víra, vůči čemu ta víra se vztahuje, tak to by se bránil jakýmkoliv dogmatickým způsobem zpředmětnit. Ta církev od toho je ještě hrozně daleko, takže proto o tom nemluvím. No a
všechno, co já vím o Levinasovi, tak vím jednak od těch debat, které jsme tehdy vedli, a pak od Honzy Sokola, takže on k tomu určitě bude kompetentnější. Já myslím, že Havel byl tehdy velmi zaujalo, ale já si nejsem jistý, jestli tam byl vůbec pojem víry. Něco, když u Levina se moc nevyskytuje. To, co z toho Levina se, jak si Havla oslovilo, byl ten fenomén tváře. To, že ta setkání s tváří je základ lidské společnosti, tou tváří, která je nahá, bezbraná a říká nezabiješ. A tohle je prostě pro Levina se ten základ lidských vztahů. A to myslím, že mělo pro Václava Havla velmi inspirativní. On se pak k tomu různě vracel, k té tváři a tak. Ale jako třeba, že to, co pak Levinas psal v Jinak než být a tak dále, tak to myslím, že vůbec se sem nedostalo. Talmudický meditace z těch několik, myslím, tehdy Miloš Rejchert přeložil. Ale nevím, jestli byli k dispozici. Já jsem v té době měl konkluzion z Totality a Nekonečna. Ty jsme jako studovali a diskutovali. Čas a jiný. Čas a jiný. Přišlo, myslím, taky později. Přesně nevím. Děkuju. Další dotaz tam vzadu. Já bych chtěl přidat jako svědek toho obrovského vlivu moci bez moci na západě. Sami jsme to přiložili v Itálii a prodali jsme 30 000 výtisků, což byla neuvěřitelně obrovské. Ale ten vliv, a v tom já vidím taky dědictví Václava Havla v nějakém smyslu, ten vliv spočíval v tom, že on, jaksi kapitalismus a komunismus nejsou řešením problému modernosti. Oni to jsou zrcadlové obrazy a stále víc nás zavrtávají do toho základního rozporu moderní doby. Takže tento způsob myšlení, který ten Havel tenkrát představoval, to byl ten obrovský vliv. No, že tady konečně se... A tady bych ještě tedy rozlišil, mezi váma, tedy disidentama, byli antikomunisti, třeba takový Vondra, jo, to byl antikomunista. Svým způsobem i třeba Doležel někde napsal, že oni byli antikomunisti, ne disidenti. A pak tam byli disidenti. A ty disidenti, ten disidentský postoj, ten Václav Havel přece dokonale zosobňuje. My klademe otázku smyslu, jak je to v tom slově disentu, smyslu modernosti. A ta modernost je nesmyslná. A toto je. Takže vlastně jeho dědictví je být disidentem, a ne jenom antikomunistou, nebo eventuálně antikapitalistou. Že? Být disidentem modernosti, a v tom myslím, že on, jakkoliv, kdybyste teďka se pokoušeli definovat jeho filozofii, tak by se to asi nepodařilo, ale tohle tam můžeme říct, to je jakési dědictví, jo? Že problém modernosti se neřeší vítězstvím kapitalismu nad komunismem a opačně. Že? Modernost, ta nesmyslnost modernosti je někde jinde. Tohle v tom nevím jeho velké dědictví. A tady taky připomenu tedy, že slovo postdemokracie, které všichni připisují, jak se snadno přesvědčíte, když si to zagooglujete, nebo vygooglujete, připisují všichni Colinu Crouchovi a právě, myslím, způsobem, že to akademický akredito, tak vlastně to slovo poprvé používá on v kapitole 20, 21, 22 Moci bezmocných jako pozitivní program všem. A ten program je dneska docela aktuální. Strany mizej, místo stran vznikají hnutí, některá z vrchu, některá ze zdola, vznikají různý podemos, ale vzniká taky hnutí. Ano, ne, to už je třeba, už patří k demokracii. Že? A toto on vlastně anticipoval. Že ta postdemokracie, to bude to vznikání těch democracy of multitudes, to nazývají teďka političtí filozofové. Toto on anticipoval vlastně. Takže tady já vidím jeho dědictví a taky vliv na západě pořád ještě. V tom, že taková ta fáze kapitalismu zvítězila,
Reagan uzbrojil Sovětský svaz. Toto všechno vlastně je povrchní. To je antikomunistická část toho tý paralelní polis. Ale ta disidentská, kterou ten Havel představuje, i jako prezident dokonce, tak to je to dědictví vlastně. Být disidentem modernosti a ne buď antikomunistou nebo antikapitalistou. Já jenom, to jsem rád, že to tento rozměr Václav připomněl. Václav Havel byl také rozhodně dědicem Patočkova termínu solidarita otřesených, jo, což je termín, který pravděpodobně by nějak patřil do toho diskurzu, který teď byl zahájen. Řekl bych, je to termín, který je důležitý, ale svou jakousi chytlavou lídostí může být i nebezpečný. To byl ten jev, který vytvořil solidaritu mezi chartisty, kdy lidé přicházeli z různých tedy perspektiv a přesto byli schopni se na něčem dohodnout a nějak navzájem si v té obtížné situaci pomáhat. Ta moc bezmocných je přesně zapadat do té situace, ještě to je, tak říkajíc, vylepšeno tím, že Václav Havel se vrátí z té Ruzině, kde vyjde z toho trošku sám se sebe pošramoceným, se pošramoceným sebevědomým, abych to upřesnil, on nepodepsal nějaký dokument, který mu byl podstrčen, ale napsal dopis prokurátorovi, ve kterém tedy bych řekl, asi by si za to nemusel do dneska stýjet, ale napsal, že jsem spisovatel a nejsem tady představitelem žádné podvratné skupiny a budu-li propuštěn, tak se budu věnovat svému spisovatelskému řemeslu. Měl pocit, že napsal něco, co myslel upřímně a nikoli nějak úskočně, ale úskočný režim pochopitelně byl schopen to zpracovat. Ale zpátky k té solidaritě otřesených. Je citlivá otázka pro nás a opět i to nějak souvisí s osudem Václava Havla, rok 1968 a jeho hodnocení potom po té době, která začala roku 89. Otázka, zda jsme se nenechali manipulovat do té kličky, že jsou jakýsi příznivci socialismu s lidskou tváří a nehodlají se vzdát určitých základních rysů toho totalitního režimu. Zda se tam nevylela jakési dítě i s tou vaničkou. A myslím si, že Václav Havel byl právě ten, který touto věcí poměrně složitě osobně bojoval, ale jako prezident nakonec musel myslet na zájem a blaho České republiky a nechť to nějaký budoucí historik toto ještě v detailu zpracuje a potom z určitého odstupu času posoudí. To asi my, kteří jsme byli v té situaci příliš přítomni, udělat neumíme a nemůžeme, protože jsme v tom příliš zaangažováni. Já bych k tomu řekl, že žádný antiismus vlastně nemá v sobě, pokud zůstává jenom tou negací, tak nemá v sobě žádnou perspektivu do budoucna. Ale já se považuji jak za disidenta, tak za antifašistu, tak za antikomunistu, ale přitom jsem se snažil vždycky soustředit na to, co dál, kam dál, kam směřovat. A myslím si, že Václav Havel také se snažil orientovat k té budoucnosti, která je nejistá, otevřená. Ale jenom si dovolím připomenout, že jaksi na konci 80. let se zcela výslovně distancoval od socialismu. Jak ve Výžďalově knížce, to byla trošku reakce na naší kritiku, že je stále, bych řekl, ikonou té krajní levice na západě a že by měl říct popravdě těmto lidem, že tedy socialista není, tak on si tam vyhradil odpoledne nějaký čas pro svoje vystoupení a zalezl si a pak řekl, že teda právě píše s Hvízdalou knížku dialogu a že si tam teda položil otázku k tomu, jak to je s tím socialismem, a líčil tam to, co je napsané v tom dálkovém výslechu. A potom napsal ještě esej k tomu jednu, pokud se teda nemýlím.
Ještě jenom doplním, opět ku podivu zde nepadl pojem nepolitická politika, který se také k Havlovi vztahuje a který si myslím byl tak trochu neprávem, podobně jako Pravda a láska, skarikován a jaksi postaven na pranýř vůči příznivcům standardního politického mechanismu. Já jsem se dneska odpoledne vrátil z Ameriky, takže vám rovnou řeknu, když jsem teď znovu jakobych se setkal s tímto pojmem úplně v nečekané souvislosti. Tam, jak došlo teď k té bláznivé tragédii v Las Vegas, tak tam skutečně jsou jako lidé upřímně šokováni a filozofové, nefilozofové jsou nuceni si promýšlet určité základní existenciální věci. A v Americe teď je slyšet silný hlas pro politice, která není politická, která by byla schopna nějak zachránit, restituovat jakési elementární mezilidské vztahy, které by byly schopni adekvátně reagovat na tady tu šílenou situaci. Takže jenom jsem si jako říkal, že nepolitická politika samozřejmě může být někdy více viditelná, někdy méně viditelná, ale v jakémsi základním slova smyslu je přítomná a je hrozně důležitá a myslím si, že tady právě Václav Havel byl jeden z těch důležitých aktivistů této. Můžu k tomu jenom dodat, že pan Permiša v New York napsal článek, že v reakci na zvolení Trumpa nám nic jiného nezbývá v Americe, než se naučit od Havla zakládat paradní polo. No. Teď nevím, březnou v New Yorku. Takže to stáhnout na internetu za tak. K tomu skarikování nepolitické politiky, tak tam prosím vás, pachatelé jsou známí, to byl Emanuel Mandler a Bohuš Doležal, kteří s Václavem měli dlouholetý spor, no a chytili se tohoto tématu a napsali na to téma sérii článků. Emanuel Mandler se cítil být, řekněme, odstrčen po listopadu 89, protože jeho demokratickou iniciativu posléze, kterou on koncipoval jako jakousi opozici vůči disentu a liberální demokratickou stranu, tak jak si Havel nebral příliš vážně. Tohle to byl, bych řekl, tohle byl ten osobní motiv. Ale není pravda, že by Václav Havel prosazoval proti politickým stranám v demokracii nějaká hnutí. To můžu teď podat svědectví z vlastní zkušenosti. My jsme 17. prosince 89 založili politickou stranu a když se to Václav dozvěděl, tak mě pozval na hrad a vyptával se a říkal, no to je hrozně fajn, že jste to dali dohromady. A co ten Ruda Batěk? Ten už 10 let zakládá sociální demokracii a ne jí založit. Jak to, že to ještě není? Takže on dokonce v březnu roku 90 přišel do koordinačního centra občanského fóra a požadoval, aby se občanské fórum rozpustilo do politických stran, s čím jsme ho teda vyhodili, protože by to byla katastrofa, protože ty ustavené strany jako komunisté a lidovci, etablované strany, tak to občanské fórum by se nemohlo do politických stran transformovat a hlavně by lidi měli v hlavě zmatek. Takže to jsme odmítli a občanské fórum šlo do voleb jako jeden celek. Ale jenom připomínám, že to rozhodně nebylo tak, že by tím důrazem na, řekněme, činnost toho třetího sektoru, neziskového sektoru, sektoru občanských iniciativ, hnutí a tak dále, na který skutečně kladl velký důraz, takže by tím popíral roli demokratických stran. Tak to rozhodně ne. Děkuju. Další dotaz? Dobrý večer, Filip Simon. Já bych se možná ještě zeptal na ten vztah Havla k politickému systému, k politickým stranám, kde bychom vlastně mohli hledat ty kořeny tohoto vztahu. Já mám takovou teorii, že Havel, když v 68. navštívil Ameriku, kde v Americe v té době vlastně bylo živý hnutí hippies, a jak se byl odpor vůči tomu parlamentarismu, řekněme toho západního střihu, my jsme vlastně v Československu chtěli opak,
A v té době vlastně vyšla i knížka, mám takovou domněnku, Jamesa Williama Fulbrighta, Pícha moci. A jestli se Havel tím jaksi neinspiroval, pak ve svém pak vztahu vlastně k politickému systému po 90. roce. No, já si nejsem jistý, jestli toto není taková při vší úctě trochu rozmáchlá spekulace. Za prvé, že by v Americe v roce 68 docházelo k jakémusi, tak říkajíc, bourání parlamentarismu, to slovo není, myslím, v americkém systému jako takový přesný, to bych si dovolil pochybovat, to, že tam existovalo jakési hnutí roku 68, kde hippies se tedy nejdřív svolali, pak se rozpustili, už pokud teda si dobře vzpomínám, sami sebe v září, v srpnu roku 67, tedy jako, kdy to v tom San Francisco založili a tak dále. Čili to byl takový jako fenomén roku konce 60. let, který Havla bez pochyby velice intenzivně zajímal. No jo, ale potom přišel teda to léto 68 a srpnová invaze a tam mám pocit, jak si tyto myšlenky o vytváření takového či makového systému v Československu vůbec nebyly relevantní. Pak teprve přijde ta období, kdy Havel píše dopis nejdřív Alexandru Dubčekovi a potom za několik let později Gustavu Husákovi. V němž tedy, jak si ho upozorňuje přesně na ty možné kořeny moci bezmocných, to je, že každý člověk i v té blbé situaci furt zůstává sám sebou a má ty základní elementární volby svobodného člověka v sobě. A takže že by jako se tam jako do toho pletlo nějaké jeho, tak říkajíc, okouzlení, přesvědčení atmosférou z Central Parku, je pár fotografií, kdy on tam kráčí prostě a líbí se mu to, jak tam jako ty demonstranti veselé demonstrují. To mi připadá jako hrubé zjednodušení. A řekl bych potom, když tyto argumenty začaly se objevovat v ústech různých po roce 89, jeho, bych řekl, oponent číslo jedna Václav Klaus, myslím, byl mistr v nášení tady těch podezření, tak to v podstatě byl argument manipulativní a spíš zle míněný než obráceně, takže tady bych se Václava Havla zastával. Pokud Dan má teda ty svoje standardní politické strany, já teď se hodně stýkám s Kubáncema. A je otázka, co má člověk lidem v té jejich situaci poradit, ale jakási jednota, která je potřeba v tu chvíli, kdy by mělo dojít k nějaké té základní změně, je potřeba a je skutečně velká otázka, zda tedy roztříštění se navzájem proti sobě bojující politické strany je v tu chvíli to správné rozhodnutí. Všechno má nějaký čas a nějaký vývoj. A myslím si, že i tu naši situaci opět bychom strašně zjednodušovali, kdybychom řekli, Václav Havel se vznesl na hrad a stal se nepřítelem politických stran. Ten vývoj měl nějaký svůj přirozený vývoj a teď se spíš poučujeme z faktů a zkoumejme s přesností fenomenologickou a nikoli vnášejme do nich takový nějaký svý ideologický představy a záměry. O tom, co zažil Václav Havel v Americe v 68. asi jediný bude vědět Ivan. Já jsem se jednou na to ptal a jediný, co mě tehdy říkal, že se zúčastnil nějaké demonstrace proti rasismu a zarazilo ho, že tam proti tomu rasismu pochodovali dva průvody, jeden byl černý a druhý byl bílej. A on se jich vyptával, proč teda nejdou spolu. To tomu nerozuměl. Ale jako jinak myslím, že tam ho zajímaly spíš asi jiné věci, že jo? Můžu jenom k tomu dodat, já jsem se dozvěděl od emigrantů v Americe, že jeden z takových, tak i vám to jistě ví, šoků trošku pro něj byla taková zatvrzelost té české emigrace, s kterou se setkal. Dokonce i samotný Peroutka mu připadal v té své, jak bych to řekl, nechci použít slova, odporu, v takovém odporu vůči roku 60. letům a
a hippies a to všechno, tak mu připadal strašně jakoby mimo. Takže to, že ten český exil politický byl jakoby mimo to podstatné v té době, to prý na něj, tak jsem to alespoň slyšel od lidí, kteří přímo nebo nepřímo se s ním setkali v tom roce 68, pak později. Ale já myslím, že toto je... O tom víš víc určitě. Ne, tohle je přirozené vysvětlení. Co já o tom vím, je to, že on se tam jaksi vplul do takového toho prostředí té liberální newyorské inteligence. To prostředí se mu strašně líbilo svou barvitostí, jakýmsi švihem. Každý, kdo přijde do New Yorku, tak ví, že tam je jakási energie, která to všechno neustále udržuje v pohybu, a takže on se tam jistě cítil jako ryba ve vodě. Navíc to bylo ještě na jaře roku 68, kdy mohl mít jakési naděje, že se u nás budou dít věci v menším měřítku, ale podobným směrem, takže já chápu, že v tu chvíli o takový staromódní Čecho-Američané mohli mu připadat, jako že jsou z 19. století, což oni se snažili trošku být, tedy jako ti Čecho-Američani, pokud já se na to vzpomínám sám. Tak máme čas tak na poslední, možná dva dotazy. Jestli tedy je tam. Dobrý večer. Já jsem se chtěl zeptat ohledně Havlovy víry, protože mě vlastně hrozně fascinují lidé, kteří jsou jakoby ochotní prostě za ten svůj názor obětovat úplně všechno, ale vlastně tam pro sebe jakoby vnitřně potřebuju vědět a dozvědět se, jak to ti lidi mají nastavený, co se týče víry. Jestli ten člověk věří, že kvůli tomu, co dělá v tom svém životě a relativně jakože dělá dobro, takže potom jakoby v tom posmrtném životě bude mu jakoby dobře činěno, a nebo jestli, a což mi přijde vlastně lehce jako kdyby srabácké, ale nebo jestli opravdu věří ten člověk, že zemře, celé to skončí, ale že on prostě ten život obětoval tomu, aby bojoval za tu svoji pravdu. Nezmínili jsme pojem paměť bytí, což byl jeden z centrálních teologických pojmů Václava Havla. On vždycky říkal, že všech, co se děje, se někde ukládá a zapamatovává. A pokud se v té paměti bytí jaksi uchová, řekněme, i ten jeho existenciální boj ve všech těch jeho rozměrech, tak v tom možná mohl pocitovat určitou, bych řekl, jakousi tedy tu správnou posmrtnou perspektivu. Tady přes ten slavný citát, já to neumím říct naspaměť, strašpitel a odvaha, který je někde tady někde, ale stále zde je určitým způsobem přítomen. Takže tady ta přítomnost nepřítomného má asi pro Václava Havla poměrně silně osobní povahu a nepotřebuje si ji tedy jako vyjadřovat, řekněme, takými způsoby, jako to činí například katoličtí věřící nebo jiní věřící, co to mají, řekněme, lépe systematizováno a dogmaticky jaksi propracováno. No, já bych k tomu jenom poznamenal, že ostatně, když čtete Evangelia, tak tam Ježíš, myslím, nikde neslibuje posmrtný život. Tam se mluví o životě věčném. A věčný život, nebo o království božím. Věčný život či království boží, nevím, zda je nutné chápat jako něco, co bude po smrti. Protože pokud to chápete jako, že to bude po smrti, tak to s věčností má málo společného. Věčnost není pouhé trvání, bylo je a bude, ale je cosi, co jde jakoby napříč. Čili v tomto myslím si, že postoj víry nutně neimplikuje nějaké představy life after life, jak to spopularizoval nějaký publicista, nějaký lékař. Ale v tomhle myslím si, že Havel asi se také trochu inspiroval Patočkou. Ale to, že zase k tomu křesťanství měl hodně blízko, tak to zase je tady svědek z kriminálu Dominik Duka, který neměl problém vystrojit Václavu Havlovi katolický pohřeb. A na základě řekněme toho, co si v tom kriminále spolu
spolu řekli. A vyslovovali i bohoslužby za Havlovy účasti v tom kriminále. Ano. A kdyby, řekněme, tam byl nějaký zásadní blok, tak jaksi Duka by ani, bych řekl, ze své funkce nesměl toto činit. Takže on si byl natolik jistý, že tam ta afinita je tak blízká, že tam neviděl překážku. Děkuji. Možná tady stojí za to připomenout ještě taky to, že to Havlovo jednání vyjadřuje hlubokou víru v to, že ten svět dobře dopadne. To jaksi angažování pro svůj zem, svůj národ a tak dále, to jsou všechno věci, to jsou všechno projevy víry, jiné víry než v nějakou posmrtnou odměnu, ale přece jenom neméně hluboké. No, já bych tady to trošku ještě posunul. Havel někde píše, že člověk má jednat správně, i když neví, jestli to dobře dopadne. To neví, ale věří. Jo? Tak je to ještě tady nějaký poslední dotaz? Padá to, že asi ne? Tak jsme to vyčerpali. Tak jsme asi vyčerpali všechny otázky, jak řekl. Dobře, tak já vám děkuju za účast. Bylo to moc příjemné setkání, moc příjemné povídání. Děkuji vám, že jste přišli. Doufám, že se vám povídání líbilo a snad příště zase v knihovně Václava Havla na viděnou.